Nový Zéland je proslulý přírodními scenériemi, které jsou považovány za jedny z nejkrásnějších na světě. Tato země má pro motorkáře, kteří byli na vlastní oči svědky její krásy, poznali její kulturu a těšili se její nádhernou přírodou, téměř mystickou auru. Už od začátku mé milostné aféry s motocykly mě mnoho uznávaných motorkářů radilo, abych si udělal cestu na Nový Zéland. Po 47 letech čekání nyní ten čas nastal. Naplánoval jsem si 3200 km dlouhou cestu z Aucklandu na jihovýchod přes hlavní město Wellington, dále napříč jižním ostrovem přes Nelson do Greymouth. Nakonec pojedu po západním pobřeží do Queenstownu, abych si prohlédl i zdejší divokou přírodu. Bude to skutečně tak báječné? Pokud je Auckland aspoň trochu reprezentativním vzorkem, mohlo by být. Opravdu jsem nevěděl, co od Aucklandu očekávat. Možná jsem si myslel, že nejblíž k velkoměstskému stylu tady bude možná tak ovce se zlatými řetězy. Neuvěřitelně jsem se mýlil. Řeknu vám, tohle město je vážně skvělé. Auckland si vás okamžitě podmaní. Čistota a čerstvost je z něj doslova cítit. Najdete tady skvělou přístavní kavárenskou kulturu, spoustu stylových jachet, bezpočet krásných vyhlídek na moře, moderní obyvatelstvo, pětihvězdičkové hotely, například Heritage a všudy přítomnou atmosféru modernosti. Okamžitě jsem se do Aucklandu zamiloval, ale protože není času na zbyt, musíme sehnat motorku a vydat se na cestu. Na čem tedy budu po Novém Zélandu jezdit? Protože jsem tady nikdy nebyl, nemám ponětí, jaké cesty tady mohu očekávat. Myslím, že logickou volbou bude něco univerzálního. To ale znamená, že bych si musel půjčit BMW. Naštěstí jsou i v této kategorii další možnosti. Možná působí menším dojmem, přesto však bude mým společníkem na této cestě tento Harley Davidson. Jeho typové označení je 48 a patří mezi sportovní motocykly typu Bobr, inspirované stylem 50. let. Proč tedy Harley? Tady na Novém Zélandu jsou velmi populární hlavně proto, že nikdo nikam nespěchá. A proč taky? Osobně jsem si jej vybral také proto, že mám rád zábavné stroje a tahle motorka na mě působí přesně tím správným dojmem. Myslím, že je to dobrá volba. Než se ale vydáme na cestu, chci se ještě setkat s jednou z největších legend novozélandského motosportu. Na konci 70. let vyhrál Graham Crosby snad úplně všechno, včetně závodů v Imole, Suzuce nebo na ostrově Man. Vždycky byl mým idolem a jeho rezidence 80 km severně od Aucklandu taky není vůbec k zahození. Nádherné místo. Není to špatné, že? Je to snad ráj? Rozhodně to tak vypadá. Vlastně jsem o tom ani nechtěl nikomu říkat. To bys asi neměl být v televizi. Neřeknu nic konkrétního, nejezděte sem na Nový Zéland, dělejte si, co chcete, ale nejezděte sem. Nyní si Graham užívá zaslouženého odpočinku. A jak říkáš tomuhle, dílna? No někam musíš uklidit svoje hračky a podobné věci, ne? No to ano, ale jsou dílny a dílny. Tohle vypadá spíš jako rodinný dům. Musím ti něco říct. V 70. letech jsem tě viděl v Doningtonu. Tenkrát si nevyhrál, ale cílovou rovinku si pokaždé projel po zadním kole. Lidi z toho šíleli. Bylo jim úplně jedno, kdo nakonec vyhrál. Myslím, že v té době chtěli lidé hlavně vidět někoho dělat věci jinak, než jen jezdit dokola jako třeba Barry Sheen nebo Dave Potter. Chtěli někoho, kdo bude mít víc stylu. Myslím, že poslední toho druhu byl asi Barry Sheen, něco jako James Hunt v automobile. Člověk si nemohl být jist, jestli předchozího dne dlouho do noci neslavili, ale ráno se postavili na startovní rošt a vyhráli. Kolik jsem toho po cestě z Aucklandu jsem ujel? 80 kilometrů? 88. Tak, tolik kilometrů jsem tady ujel. Tolik vůní, celé to tady voní neuvěřitelně čerstvě. Je tady nádherně. Jak se tady jezdí na motorce? Jezdím tady už opravdu hodně dlouho a opravdu neznám zemi, kde by byly silnice různorodější než tady. Měl bys úplně opustit Auckland a vydat se na západní pobřeží jižního ostrova. To si prostě zamiluješ. Nemyslel jsem si, že tady vůbec někoho najdu. Myslel jsem si, že jsou všichni u vévodova dvoru.
Tamhle leželo nějaké malé prase. Nebyl to tvůj parťák? Ne, to jsem jen přijelo na prázdniny. Umí pít pivo tak rychle, že bys tomu nevěřil. Mám ti to ukázat? Skočím si jenom pro plechovku nebo pro láhev. No tak Penny, do toho. Ještě tam je? Ne, ale pořád pije a pije. Chtěla spolknout i tu láhev? A to už je hotovo? Pivo je pryč. Fakt? Už to vypila. Je to zdejší tradice dávat prasatům pivo? Splnil jsem si sen a setkal jsem se se svým hrdinou a teď už se můžeme vydat na cestu. Míříme zpátky do Aucklandu, pak dalších 300 kilometrů na jih do města zvaného Whakatane, ležícího v zátoce Bay of Plenty. Je zvláštní pocit strávit 25 hodin v letadle a přiletět do země, kde se také jezdí vlevo. I v okolí Aucklandu je však doprava v porovnání s Anglií řidší a člověku rychle dojde, co znamená 4,5 milionu obyvatel v porovnání s 65 miliony na stejné rozloze v Anglii. Brzy doprava ještě více zřídne a já si mohu konečně vychutnat zdejší krajinu. Jako vždy však nic není dokonalé a při velikosti nádrže mého motocyklu mi brzy dochází, že onen extra kanistr benzínu spotřebuju zřejmě daleko dříve, než jsem čekal. Řeknu vám to takhle. Tahle nádrž vydrží na 138 kilometrů, to je asi kolik? 90 mil? Říkal jsem si, že když to dojde, mám ještě kanistr. Ale jak znám svoje štěstí, dojde mi benzín přesně v okamžiku, kdy budu předjíždět třeba náklaďák. A samozřejmě předjížděl jsem náklaďák a najednou to začalo škytat. Tak jsem tomu šlápl na krk, co to šlo, předjel jsem ho a pak jsem prostě jel, dokud jsem nezastavil. Skvěle, ale užil jsem si spoustu legrace. Kdybych nejezdil s autem, asi bych s touhle motorkou a její malou nádrží zažil spoustu problémů. Naštěstí však auto k dispozici mám. Takže jsem v pohodě. Upřímně řečeno, skvěle se bavím, však se rozhlédněte. Podívejte se na ty krávy, hory, scenérie. Jsem v nebi. Už jsem zjistil, že čerpací stanice jsou tady velmi vzácné, takže když nějakou vidíte, berete plnou. Asi o 30 kilometrů dál mám ale možnost natankovat motorku i sebe zároveň. Tak tohle byla kavárna u růžového prasete. Na první zastávku to bylo skvělé a řeknu vám ještě jednu věc. Normálně se nemůžu dočkat, až vyjedu z prvního města a teď se mi po něm dokonce i stýská. Myslím, že je to skvělé místo. Teď zkusím ujet aspoň 200 kilometrů na pláž Papamoa? Tady je tato oblast pověstná svým bílým pískem a nekonečnými plážemi. Slunce se sklání nad obzor a krajina kolem mě se noří do stínů. Těch 200 kilometrů vypadalo jako ze snu. Povrch vozovky je kupodivu v dost špatném stavu. Velmi často výjíždím do vytlučených a neopravených děr. Na mokrém povrchu by mohly být životu nebezpečné. Naštěstí však není problém je zavčasu spozorovat a vyhnout se jim. Zastavuju svého Harleje, zmocňuje se mě pocit skutečné svobody. Brzo mě však zláká pláž Papamoa. Bay of Plenty, zátoku hojnosti, pojmenoval kapitán Cook v roce 1769. Řekl bych, že jsem připlul a prostě viděl dlouhé pláže a spousty písku. Je prostě nádherná, ale já se na pláži vždycky cítím jako vyplavená velryba. Nejspíše to tím, že neumím dělat nic, co se na pláži dělá. Neumím běhat, nevypadám dobře v plavkách a neumím surfovat. Když se prodírám davem opálených mladíků svírajících prkna a obtažených neoprény, uvědomuju si, proč se cítím obzvláště starý a nepoužitelný.
Brzo totiž přijde zítřek a ten bude čímsi, co si v mém věku nechcete moc uvědomovat. Dříve, než se v tomto ráji pohroužím ještě hlouběji do deprese, se raději vracím tam, kam patřím a ujíždím posledních pár kilometrů do Whakatany. Následujícího rána se však probouzím do krásného dne. Modrá obloha a slunce v obličeji nejsou ani zdaleka příjemné, jak jsem... Dobré ráno z Whakatany. Není jednoduché to říct na kameru, ale tak se to tady prostě jmenuje. Noc v motelu Tourist Court byla vlastně docela příjemná. Dnešek je pro mě důležitý den, mám totiž narozeniny. Nikdy jsem si nemyslel, že se dožiju 47. Fantastické. Dnes se podíváme na zdejší původní maorskou kulturu. Restaurace White House, kterou vlastní maor Johnny Hohapata Oki, je hned kousek za městem. Dnes mi její majitel ukáže, jak se vařilo tradičním maorským způsobem daleko dříve, než jsme se tady my, Britové, objevili. Ahoj Johnny, jak se máš? Skvěle, je to pro mě čest. Rád tě vidím. Dvakrát nosem, tohle je tedy tradiční maorské uvítání. Je to tak? Dobře, řeknu ti, je to daleko lepší než tradiční britské nazdar, kámo. Johnny a jeho kamarádi nám vzadu na zahradě restaurace uvaří jídlo známé jako hangi. V minulosti Maorové prostě založili oheň, nahřáli několik kamenů, vykopali díru, naházeli do ní kameny a na ně položili jídlo. Pak to všechno na několik hodin přikryli a nechali péct. Podívejte se na ten kovový vršek, to určitě není původní. Ne, tohle jste sem přivezli vy. My, vážně, stejně jako krysy nebo králíky. Jo, je to asi to nejlepší, co s vámi přišlo. 19 000 kilometrů, pak trochu loupení a vypalování a nakonec to nejlepší, co vám od nás zůstalo, je tohle? Přesně. Johnny, očekávám skutečně srdečné poděkování. Zatímco se jídlo peče, učím se zdejší dialekt. Kiora, kámo, bylo to dobře? Už mluvím plynule? Kiora, kámo, musí říct. Kiora, kámo. Kiora, kámo. A ty musíš říct, hej, kámo, na co koukáš? Dobře, to je angličtina, co? Hej, kámo, na co koukáš? Hangi se bude připravovat ještě několik hodin, a tak jsem si řekl, že když mám ty narozeniny, tak si udělám výlet k jednomu ze skutečných zázraků Nového Zélandu. Je to činná sopka, vzdálená jen asi půl hodiny letu. Dobrý dárek k narozeninám, že? Zaletíme si helikoptérou na Bílý ostrov. Ještě předtím se ale budeme řídit maorskou tradicí, kdy se všichni pozdravíme a nikdo nebude utíkat, dobře? Kakite, zlato. Kéž bych tohle mohl zažívat denně. Každý den, když nasedám do auta před cestou do práce, mám chuť se všemi rozloučit. Fajn, sednem do helikoptery a budem se bavit, ne? Rosy, pojď sem, kámo, tohle je pilot. Hej, neměl bys být uvnitř tam té věci? Nasedáme. Konečně jsme ve vzduchu a míříme na krátkou návštěvu Bílého ostrova. Jsme ve vzduchu ani ne minutu a podívejte se na tohle. Tohle prostě musí být ráj, že? Ten první je Bílý ostrov, ten na obzoru je Velrybí ostrov. Velrybí ostrov je vyhaslá sopka a asi od poloviny 80. let se využívá jako rezervace pro kivy. V současné době tam žije asi 28 ptáků kivy. Tenhle let je opravdu jedinečný. Když se pomalu přibližujeme k sopce, je pohled na ní prostě dechberoucí. Nemůžu přestat myslet na to, jak velké štěstí mám, že můžu dělat tuhle práci. Je to velká čest. Podívejte se na tu sopku. Není prostě nádherná? Maorové říkali této sopce dramatický ostrov a odsud z výšky musí být každému jasné proč. Samotný ostrov má jen asi 2 kilometry v průměru, ale pod mořskou hladinou se táhne ještě 1,5 kilometru do hloubky. Když se připravujeme na přistání, vypadá to, jako bychom přistávali na měsíci. Tohle mě prostě úplně oddělalo. Kolikrát v životě jste přistávali na činné sopce? I zpět na pevné zemi je tato sopka neuvěřitelně působivá.
Ross a já jsme si nasadili helmy a plynové masky, které nás mají ochránit před všudy přítomnými sernými výpary. A vydáváme se na cestu. Je to skutečně neuvěřitelné místo. Před chvílí mi Ross řekl, že když tady prší déšť, vás právě kvůli sirným výparům vlastně popá. Hostinné to tady je v každém případě. Ale není to krása? Páni, tak tohle je vlastně prostředek. Tohle je srdce celé sopky. Jak horko je tam uvnitř? Voda má asi 60 až 65 stupňů. Příjemná lázeň pro nohy. Problém je kyselost. Velmi často je tahle voda kyselejší než kyselina sírová. Takže bys tam mohl někoho hodit a on by se prostě rozpustil. Celý i s kostmi. Celé tohle místo je prostě nepopsatelné. Abyste to pochopili, musíte tady stát. Jako byste byli na jiné planetě. Jinak to asi nedokážu popsat. Jako z jiného světa. Skutečně jako z jiného světa. Je to nicméně svět, který musíme nechat za sebou. Hlavně proto, že nás čekají důležitější věci. No, byl to životní zážitek. Teď mě ale napadlo, jak je na tom asi oběd. Snad bude naše načasování dokonalé a Johnny se bude teprve připravovat na vytažení Hangi ze země. Johnny, doufejme, že to bude dobré. Jak můžu pomoct? Tohle stáhnout. No páni, podívejme se na to, voní to fantasticky. Co všechno tam vlastně je, Johnny? Vepřové, kuřecí, nádivka a maso z divokého prasete. Teď už zbývá jen naložit jídlo na korbu, dovést jej do kuchyně, kde proběhnou závěrečné úpravy a pak už konečně poprvé v životě okusím hangi. Je to krásně měkké, nádivka je vynikající. Vy Maorové jste si vždycky uměli dobře uvařit, že? Hladem jsme rozhodně netrpěli. Ale i když jsem si myslel, že lepší už to být nemůže, mýlil jsem se. A na závěr něco modernějšího. Můj vlastní čokoládový dortík, dokonalá pozornost od Johnnyho a jeho skvělých zaměstnanců. Ani když jsem po obědě stěžka nasedl na motorku, ještě se s Johnnym neloučím. Přenechal mi tu čest vypustit do volné přírody jednoho ptáka kiwi. Johnny, manažerka Bridget i všichni ostatní ve spolku Batacane Kiwi Trust jsou nadšenými ochránci těchto neuvěřitelných ptáků, jejichž populace byla v minulosti zdecimována drobnými dravci, protože neumí létat. A čím je dnešek ještě významnější, pojmenovali ho po mně. To je Henry. Je to kluk. Je krásný, jsem poctěn. Podle vědců jsou kiwi ze všech ptáků na světě vůbec nejpodobnější hlodavcům. Sami to vidíte. Jejich opeření se podobá srsti, mají vousky jako kočky a na konci zobáku nozdry. A jsme tady. Podívejte se na to. Není to úžasné? Kiwi jsou pro Maory velmi důležití, proto je malému Henrymu před jeho vypuštěním do divočiny požehnáno. Požehnali jsme mu. Teď půjdeme dolů, kde je všechny vypustíme. Společnost oplotila obrovskou zalesněnou oblast, kde nyní nežijí kočky, psy, hranostajové ani krysy. Takže v ní kiwi mohou žít stejně jako předtím, než byli tito predátoři na ostrovy přivezeni. Díky zásluhám této organizace vzrostl počet kiwi v rezervaci ze 3 kusů před 10 lety na současných více než 120. Po dlouhé procházce bušem konečně přicházíme k místu vypuštění. Nyní už Bridget zbývá jen ptáky okroužkovat, takže bude mít kdykoliv přehled o jejich pohybu. Protože je Henry noční živočich, je třeba ho vypustit na tmavém místě, kde si může do večera odpočinout. Tohle je tedy jeho doupě. Jen pro dnešek, pak bude žít možná pár týdnů tady v okolí. Tak je to tady. Je to tu. Vypouštíme malého kiwiho jménem Henry do divočiny a přejeme mu dlouhý a spokojený život. Tito ptáci mohou žít až 60 let, takže když bude mít trochu štěstí, přežije mě. Pravděpodobně se bude snažit najít svoji misku. Teď se o sebe ale musí postarat sám. Jsem trochu dojatý. Fakt jsem.
Po vší té lásce, kterou mu a ostatním Bridget dala, je to teď už jenom na něm. Je to fantastický okamžik. Sice jsme vyrazili o něco později, než jsme původně plánovali, ale nakonec opět sedím na své motorce a opouštím Bay of Plenty. Mířím do města Wairoa na jihovýchodním pobřeží, do kterého pojedu přes městečko Gisborne. Cesta je dlouhá jen asi 250 kilometrů. Vine se jako stuha touto roklinou a já si uvědomuju, že na Novém Zélandu vlastně vůbec nejsou dálnice, až na těch několik málo kilometrů kolem velkých měst. 250 kilometrů tedy nejspíš nezní nijak hrozivě, ale trvá to déle, než jak to zní. Policie navíc kontroluje rychlou jízdu velmi poctivě, takže dodržujte 100-kilometrový rychlostní limit, je-li to možné. Kdo by ale chtěl jet po takových cestách rychleji? I tak vám bude v zatáčkách úzko, to vám zaručuju. Jízda v roklině je zábavná a výhledy do ní nádherné. Co lepšího si ještě k narozeninám přát? Musím zastavit, abych si to všechno dostatečně vychutnal. Začíná být chladno. No teda, to je jízda. Takovou jsem už hodně dlouho nezažil. Tak nějak jsem si to představoval. Kosodřeviny, skály a strže a krásné cesty. Tak nějak jsem si Nový Zéland představoval a nejsem vůbec zklamán. Víte, co si myslím? Po pouhých třech dnech ježdění na motorce zdejší krajinou jsem si uvědomil, že pravé potěšení tady plyne z okolních scenérií a z jízdy samotné, ne z jejího cíle. Uplynula další hodina a já mám za sebou dalších asi 90 kilometrů kopců a zatáček, lehkých přeháněk a zapadajícího slunce, když konečně dojíždím do Wairoa. Jsem rád, že už je večer, i když mám narozeniny. Následujícího rána mě probudila vůně slaniny. U sporáku je náš produkční Hejmiš. Neslyším syčení. To proto, že to dělám pomalu. Jsi si jistý? Jo, bude to dobré. Nejsem si tak úplně jistý, kde to vlastně dnes ráno jsme. Evidentně si nejsem jistý i spoustou dalších věcí, ale řekl bych, že jsme v oblasti kolem Hawke's Bay. Jsme v Hawkesbayské oblasti v malém apartmánu s kuchyňkou nebo v malém domku. A Hejmiš dělá snídani. O něčem to svědčí, mě bylo včera 47 a Hejmišovi teprve táhne na 30. Dnes ráno šel nakupovat, zatímco já jsem kouřil cigaretu a pil kávu. Tak či tak, ať už ráno začínáte čímkoliv, podívejte se na tohle. I když jsem bydlel s Hejmišem, tenhle výhled za to stál. Dnes ráno se vydáme na cestu do Napieru, který leží dalších asi 150 kilometrů jižně. Pořád ale ještě nemůžu strávit včerejšek. Je tohle skutečně jedna z nejbáječnějších motocyklových výžděk? Podívejte se sami. Když se vydáváme na cestu z Wairoa, počasí je mírně pošmourné, ale brzy se mraky rozplynou a začíná další krásný den jako stvořený k výšce na mém krásném malém Harley. Tento jihovýchodní cíp Nového Zélandu je stejný jako jeho opačný cíp, absolutně skvělý. Pořád si nemůžu zvyknout na absenci malých hranatých plechovek s nudnými řidiči uvnitř. Když tudy projedete v autě, absolutně se ochudíte o celý další rozměr této země. Omamné vůně zdejší flóry i fauny. Je to, jako byste jeli v bylinné koupeli. Tady budu muset zastavit. To je jízda. Myslím, že tohle tady řeknu ještě hodněkrát. Víte, v Americe jsem najezdil nějakých 40 nebo 50 tisíc kilometrů a vždycky jsem si myslel, že právě tam jsou pro motorkáře ideální podmínky. Když vezmete americké cesty, zauzlujete je a přidáte k ním dokonalé počasí, neuvěřitelnou přírodu a, co můžu posoudit, skvělé lidi, pak máte přibližnou představu o Novém Zélandu.
Mám problém odkudkoliv odjet. Není to tady jako kdekoliv jinde, kde si občas člověk říká, no je to tady fajn, ale už bychom měli jet. Potřebujeme se dostat tam a je to ještě daleko. Tady se člověk prostě musí zastavit a nasávat atmosféru, aby si uvědomil, jak obrovské štěstí má. Když sjíždím z hor do Napieru, několikrát potkávám déšť a také práce na silnici, což obojí přispělo k úpravě dosud neposkvrněného vzhledu mojí motorky i mě samotného. Myslím, že jsem na tom přeci jen o něco lépe, chudák motorka. Myslím, že ty práce na silnici i ten déšť mě něco naučili. Kdybych tudy jel na nějaké napodobenině sportovního stroje nebo na opravdu velkém čopru, když jezdívám po Americe, myslím, že bych měl vážné problémy. Povrch silnice je sice fantastický, ale z toho plyne, že se pravidelně opravuje, a to znamená pokládání štěrku a základní vrstvy něčeho, co vypadá hodně jako bahno. Každopádně jsme se ale dostali i přes občasné přehánky v pořádku do Napieru a teď zase svítí slunce. Napier je nejspíš proslulý svým vínem, kvůli tomu tady ale nejsme. My jsme tady, protože je to zároveň hlavní město stylu Art Deco. A protože máme štěstí, přijíždíme do města právě v okamžiku, kdy zde začíná výroční festival Art Deco. A to znamená, že všichni vzdávají hold úžasné architektuře 30. let, mimo jiné i tím, že oprašují své jedno- i dvoustopé veterány a předvádějí je nám, turistům. Je to také dobrý důvod, proč se obléci do nějakého trendy oděvu. Tady Bertie má oslavy na starosti. Co můj šátek? Nevypadá ani z poloviny tak dobře jako tvůj. Mám ti ho uvázat? Ne, máš pravdu, je to dobré. Tak Bertie, řekni mi, proč Art Deco, proč tato krásná auta a proč jsi takhle oblečený? V 31. zničilo celé město zemětřesení. Během 2 let bylo znovu postaveno, to je hodně rychle. A tohle je jakási oslava toho, co se udělalo pro plnou obnovu města v následujících letech. Můžu vám něco říct? Můj kameraman Luke mi řekl, že takhle vypadám jako člen nějaké kapely z 80. let, že bych se měl postavit více čelem ke slunci. Proč byste mě asi chtěli vidět lépe? Bertie, je únor, čili tahle oslava se koná každý rok v únoru? To zemětřesení se stalo před 80 lety, tedy v roce 1931 3. února. Proto tento festival pořádáme každoročně nejčastěji 3. víkend v únoru. Dnes je mimochodem 19. února. I takhle zběžně je krása napierského stylu Art Deco prostě dechberoucí. I když je majamský Art Deco světově proslulý, v porovnání s Napierem působí vybledle. Když se ale vracím zpět na náměstí, přijíždí kavalerie. Ale podívejme se, nejsou to jenom stará auta, jsou to i motorky. Není to výborné? V čele průvodu těchto krásných strojů jede jeho hlavní organizátor Erik a jeho odaná společnice Daisy. Ahoj Eriku, já jsem Henry, rád tě poznávám. Tohle je tedy Daisy? Nejspíš motorky miluje, že? Je to skvělý pohled. Miluje všechny motorky Hawke's Bayského motoklubu. Tady musí mít historickou motorku v garáži snad úplně každý. To ano, a máme 12, 10, 8, 3, všichni máme více než jednu. Celá ta věc s ježděním na historických motorkách není asi jen o ježdění, ale také hodně o opravách. Máte pravdu, musíte mít vždycky spoustu nářadí. A také o lidech, které potkáváte. A v neděli si vyjedete na projížďku a někomu se pokazí motorka. A spousta lidí vám zastaví. Když se vám to stane s autem, nejste pro lidi nijak zajímaví, že? Na motorce spousta lidí zastaví a nabídne se, že zajedou domů pro vozík a odvezou vás domů. Erikovi přátelé jsou skuteční motocykloví nadšenci. Tomuhle gentlemanovi říkáme plecháč. Ahoj plecháči, já jsem Henry. Jak se doopravdy jmenuješ? Alan. Ale Indián. I kdybyste nevěděli o Indiánech vůbec nic, stačí vidět tenhle způsob řazení. To je spojka dopředu a zpět. Tomuhle systému jsem nikdy nerozuměl. Vysvětlíš mi to? No, když se rozjíždíš, je to vzadu a jak nabíráš rychlost, pomalu se to přibližuje k sobě.
Tak to je jednoduché. V 47 let jsem nevěděl, co to může znamenat. Myslel jsem si, že je to něco s mojí náladou. Tuhle si skoupil novou? Ne, mám jen asi 30 let. To je déle, než má většina lidí manželku. K vidění je tady spousta vzácných starých motorek od Indiánů až po BSA, od Panterů až po vzácné Triumfy. Tu hodinu strávenou ve společnosti těchto skvělých a charismatických motorkářů jsem si skutečně užil. Ale čas kvapí a já se musím vydat na krátkou cestu za město do Cape Kidnappers, nedaleko Te Avanga, kde se mám setkat s jistým Michaelem Nelsonem a asi 30 tisíci jeho kamarády. Napier není známý jen pro svou kulturu Art Deco. K jeho slávě přispívá i toto. Je to největší pevninská kolonie terejů na světě a zároveň také nejpřístupnější. Můžete přijet autobusem až sem, vystoupit a hned se setkat s Michaelem a jeho opeřenými kamarády. Nejsou tady po celý rok, v červenci tady například nejsou vůbec. Vracejí se v srpnu, kdy se i rozmnožují. V tom období máme největší schon, protože jsou tu různě stará mláďata a budou tady ještě další 3 týdny. Naskýtá se otázka, kde tedy jsou v červenci a v srpnu? Na prázdninách? Ano, na prázdninách. Těm nejmladším jsou 3 měsíce a už absolvovali samostatný let do Austrálie a zpět. No páni, takže oni skutečně skočí z útesu a letí? Nemají předtím nějaké cvičné lety? Nic takového, když to nezvládnou, je z nich potrava pro žraloky, tuleně leopardí a další dravce, kteří tady kolem žijí. I když se dostanete takhle blízko jen k jednomu divokému ptáčkovi, například mojí ženě, je to výborná zkušenost, ale 30 tisíc takových ptáčků najednou, to už je něco úplně jiného. Tady v hotelu Brown skutečně začínají oslavy víkendu Art Deco. Na tuto koktejlovou party jsou zváni všichni zdejší obyvatelé. Pak nasednou do těchto nádherných aut a pojedou do přístavu, kde se na palubě lodi námořnictva odehraje další fáze koktejlové party. Námořnictvo je součástí oslav hlavně proto, že právě námořníci sem v roce 1931 připluli na pomoc jako úplně první. Kdybych věděl, že bude party, vzal bych si sebou svoje péřové boa. Bohužel jej ale nemám, takže nikam nejdu. Následujícího rána jsem opět tam, kam patřím, v sedle svého Harleje a opět hledám čerpací stanici. Náš čas v Napieru se chýlí ke konci. Je to skvělé místo, cítím se, jako by mě za tu chvíli dokonce trochu změnilo. Měl bych bručet a stěžovat si, jak se mi tam nic nelíbilo, ale prostě mě nenapadá nic negativního, co bych o Napieru mohl říct. Před námi je asi 300 kilometrů cesty na jih směrem na Wellington, kde chytíme trajekt a necháme se přepravit na jižní ostrov. Počasí by mělo být dobré. A cesty jsou tam také výborné. Natankujeme a hurá na cestu. Když výjíždím z Napieru, vím, že mě čeká 300 kilometrů cesty. Jedu směrem na jihovýchod do města jménem Palmerston North. A začínám si uvědomovat, čím je Nový Zéland tak výjimečný. Každý mi říká, že nejlépe si zajezdím na jižním ostrově, ale atmosféra je dokonalá už tady. Samota, čas k přemýšlení, čas na odpočinek. Čas být ve svém vlastním světě. Přesto jste neustále obklopeni nádhernými scenériemi, které vás udržují v realitě. Nemám ani ponětí, kde vlastně jsem, ale už jsem ujel 100 kilometrů. Jak tak jedu, mám nutkání vykřikovat. Úžasné, úžasné, úžasné. Jezdí se tady vážně skvěle. Spokojen, Hamishi? Ano, vlastně jsem spokojený. Chceš se sem přestěhovat?
Jo, já taky. Miluju to tady, člověče. Opravdu to tady miluju. Je tady všechno, co potřebuju. Skvělé cesty, krásné scenérie, úžasní lidi. Co vlastně dělám v Anglii? Když jsem byl z pumpy, charakter cesty se zase mírně změnil. Cesta je teď užší a má ještě více zatáček, okolí je hornatější. Teď se skutečně do zatáček pokládám a Harley si zaslouží svou pověst. Tohle je nefalšovaný motorismus ve své nejčistší podobě. Teď mě nikde necitujte, dobře? Myslím, že právě v Palmerstonu North nebo někde tady poblíž v městě jménem Levin jsem zažil jízdu po asi nejlepších cestách na světě. Harley Sportster jako motorka na pojíždění, to člověku vyloudí úsměv na tváři. Problém je v tom, že musím zase tankovat. Skvělé je tady i to, že umiskují před zatáčky cedule s čísly, které udávají doporučenou rychlost a téměř nikdy se nemýlí. Výborně. Za Levinem se cesta napojuje na západní pobřeží a nám se otevírá nový výhled na Tasmanovo moře. Samotný sjezd z hor do Blinktonu je skvělý. Na dnešní den nikdy nezapomenu. Byla to skvělá jízda. 305 kilometrů absolutní pohody. Tady ve Wellingtonu se zdržíme jen hodně krátce, protože zítra ráno ukončíme náš pobyt na severním ostrově a vydáme se trajektem na jižní ostrov. Dorazili jsme ovšem k hotelu jménem Museum Hotel. A něco mi říká, že bych se tady mohl cítit jako doma. Teď, když se nám to povedlo na poprvé, bychom mohli trochu popíchnout Hejmyše. Vítej ve Wellingtonu, Hejmyši. Jakých bylo tvých 305 kilometrů? Fajn, díky, fakt. Myslím, že ty šaškárny děláš přímo před majitelem hotelu. Ale ne. Ahoj, já jsem Henry. Chris Parker, tohle je Kathy, moje manažerka. Ahoj, Kathy, měl jsi pravdu, je opravdu krásná. Kdo to vlastně říkal, byl jsi to ty? Jo, měl jsi pravdu. To je prase. Vážně? Na takových věcech jezdím po Americe. Je tam to Iron Horse? Je to legenda. Tady je to umělecké dílo. Ale vy jej vůbec nevyndáváte ven? Moc ne, pravda. Je to prase. Pak se musí pořádně vyčistit. Uvnitř mám pár daleko lepších kousků. Opravdu? Nač tedy čekáme, pojďme se podívat. Museum Hotel je naprosto jedinečný. Ještě nikdy mě v recepci nepřivítal párek MV August. A už vůbec ne zároveň se spoustou uměleckých děl. Hej, Chrissy, přijel jsem do Wellingtonu a narazil jsem tady na tenhle neuvěřitelný hotel plný motorek a umění. Co se to tady děje? Myslím, že motorky jsou tady hlavně proto, že jsou sami také umělecká díla. Jsme art hotel a tím se lišíme od ostatních zdejších hotelů. Ty motorky jsou vrcholnými díly italské designerské školy, typickými představiteli mechanického umění. A když je dáte dohromady s uměním, myslím, že ten celek umocňuje ono poselství, že umění prostupuje všechny oblasti. Jsme středně velký hotel, máme 160 pěkně zařízených pokojů. Snažíme se zejména zdůraznit umělecký aspekt hotelu, aby u nás byli hosté raději. Jestli prostě chcete postel na noc, nechoďte k nám. Jestli ale chcete poznat něco nového, jste vítáni. Co je pro vás ona prvotní vášeň, motorky nebo hotelierství? Motorky. Svou první motorku jsem řídil od 12. Auto si berete většinou proto, že se potřebujete dostat z místa A na místo B, zajet na nákup nebo tak, zatímco jízda na motorce je zážitek. Lidé, kteří nemají na motorky dost představivosti, hrají golf. Hotel původně stál na druhé straně ulice, ale protože byl určen k demolici, aby uvolnil místo novým dokům, Chris jej koupil a nechal po kolejích převést na druhou stranu ulice. To, co zde posléze dokázal, je jedinečné.
Kolik znáte pětihvězdičkových hotelů, v nichž je pouhý pobyt zážitkem? Pro mě je toto jeden z velmi mála. Následujícího rána vstávám brzy, protože náš čas ve Wellingtonu a na severním ostrově vypršel. Musíme rychle sjet dolů do přístavu a chytit trajekt, který nás doveze do země motorkářům zaslíbené, na jižní ostrov Nového Zélandu. Dobré ráno z Wellingtonu, je tady krásně. Je hrozná škoda, že musíme pryč. Dnes poplujeme trajektem, je to ta meziostrovní linka za mnou. Čekáme na něj, aby nás převezl na jižní ostrov. Převoz potrvá asi 3 hodiny, ale vyjíždí pravidelně. Je opravdu škoda, že musíme opustit severní ostrov. Všichni mi říkají, že na jižním ostrově je to pro motorku nejlepší, ale řeknu vám, že mě úplně stačí severní ostrov. Jestli je jižní ostrov skutečně tak úžasný, asi se z toho zblázním. A co mě navnadilo ještě víc? Potkal jsem Brendu a Jill, které se právě vrátili ze 7týdenní jízdy napříč jižním ostrovem. Dámy, říkám právě lidem, aby sem přiletěli a projeli si to tady na motorce. Splnilo to vaše očekávání? Bylo to ještě lepší, daleko lepší. Je to samo o sobě dobrodružství, máte prázdné cesty a fantastické scenérie. Nic nemůže být lepší, tohle je pro motorky jako stvořené. Jaké máte motorky? Tohle jsou BMW 800. Na takovéhle cestování jsou dokonalé. Takže jste si je na 7 týdnů půjčili a teď je zase vrátíte. Myslím, že byly za $157 na den. To je asi 80 liber na den. Ale za ty peníze si kupujete i plný servis. Když se vám přihodí nějaká nepříjemnost, motorku vám vymění. Můžete říct, že 80 liber na den je hodně peněz. Ale jak chcete ohodnotit volnost a nejlepší jízdu vašeho života? Plný očekávání jsem vjel na trajekt a užil si toho, že bude na chvíli pro změnu řídit někdo jiný. Když opouštíme Wellington, na chvíli nám zakryje výhled nová zaoceánská linková loď Queen Elizabeth, ale jinak vypadá Wellington snad ještě lépe z moře než ze souše. Severní ostrov neopouštím rád. Byl-li to jen vynikající předkrm před hlavním chodem, jižním ostrovem, mám už dost. Jsem tak rád, že jsem měl možnost poznat zdejší obyvatele a jejich zemi. Jsem prostě moc šťastný člověk, ale velmi dobře si to uvědomuju. Z kapitánského můstku máte dobrou představu o obrovských rozměrech tohoto trajektu a jak se ovládá. Posádka nyní čítá zhruba 50 mužů a žen a z nich asi 30 nebo 40 bydlí přímo na lodi. Posádku měníme 3x denně, protože děláme každý den celkem 6 cest. Máme na lodi veškeré nejmodernější vybavení, ale myslím, že to nejdůležitější pořád ovládají lidé. Nejlepší věci jsou ty, které se příliš nespoléhají na elektroniku. Na lodi se vždycky cítím trochu nesvůj. Vždycky jsem se bál, že dostanu mořskou nemoc, ale pokud se toho také bojíte, můžete přestat. Klidné moře, obrovská loď, krásný den. Nejobtížnější částí plavby je pro posádku tohle. Protože musíme proplout okolo tohoto malého výběžku země zvaného Marlborough Sound. Pro mě to jen příležitost k obdivování krás přírody. Marlborough Sound je pro mě něco jako brána do jižního ostrova. Když Richard a jeho posádka opatrně proplouvají zátokou, je výhled z lodi prostě neuvěřitelný. Cítím se, jako bych připlouval do tajemné země, o níž svět dosud neví. Do země, která teprve čeká na svého objevitele. Okamžitě si uvědomuju, proč motorkáři tuto zemi tak vychvalují a proč mě sem tak často tlumeným hlasem posílali. Připlouváme do Pictonu, což je přístav na jižním ostrově. Podívejte se na ty hory kolem nás a ty cesty, které se po nich vinou. Čeká nás skutečně něco jedinečného. Když jsem vystoupil z lodi a poprvé ucítil pod pneumatikami Harleye zdejší asfalt, byl jsem neuvěřitelně vzrušený. Najednou jsem ale zahlédl náš uvítací výbor a moje srdce se rozbušilo. To, co nás čeká, může být snad ta největší zábava, kterou jsem si kdy na dvou kolech užil.
Neuvěřitelné, že? Hejmiš řekl, že mě před trajektem čeká pár lidí. Podívejte se sami. Tohle je motorkářský spolek Odysseus, který mě bude doprovázet na 110-kilometrové cestě na západ do Nelsonu. Nádhera. Zpřízněné duše, kam se podíváte. Samozřejmě jen jezdíte-li na motorce. Tohle je Mick, šerif klubu Odysseus. Původně chtěl přijet nahý, ale na poslední chvíli si to rozmyslel. Za prvé tě rád poznávám a za druhé díky bohu, že jsi to rozmyslel. Dobrá, tohle byl malý Mick. Kdo může být tohle? Velký Mick, Big Mac. Ahoj. Rád tě vidím, Big Macu. Myslím, že bych měl raději jít, jestli nechci skončit v průšvihu. Něco mi říká, že tohle bude velká zábava. Máme asi tak stejnou velikost. Big Mac Cheeseburger. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.